Nevšední gastronomický zážitek mohli zakusit návštěvníci dalšího z festivalů na Mostné hoře v Litoměřicích. Tentokrát si pro ně šéfkuchař Tomáš Kalina připravil se svým týmem to nejlepší z molekulární kuchyně. Unikátní projekt vyšel z produkce jedné z nejlepších restaurací na světě jménem El Bulli ve španělské Katalánii. A všichni přítomní na vlastní oči viděli, jak se připravují nadčasová jídla, jako například hovězí steak s bublinami z červené řepy nebo kokosová zmrzlina z tekutého dusíku. Vyrábí se to většinou pomocí různých přípravků z mořských řas, jako třeba agar nebo gelan nebo fizi. A většinou se to vyrábí tím, že se ten přípravek dá do jedné složky, třeba jako do jabkového džusu, a ten jabkový džus se smíchá a potom se to dá zase do nějaké druhé složky, třeba do nějaké vody smíchané třeba s kalcikem. Oproti svíčku je to jednoduché, ale musíte držet úplně přesně teplotu, dodržet jakoby gramáž, je to strašně důležitý, tam třeba patří 3,6 gramů toho prášku. Nesmíte dát 3,8 ani 3,4.